já vás vítám u nákupů a kosmetiky, a to jak pečující, tak dekorativní. Začala bych tou dekorativní. Popravdě, já si fakt nejsem jistá, jestli vám z toho něco už ukazovala, nebo ne, takže pokud něco uvidíte dvakrát, tak se pomlouvám. Ale jsou tady i nové věci, slibuju. A doufám, že vám to nebude vadit, já si to opravdu moc jako nepamatuju, protože jsem některé videa ještě nestříhala a tak, takže když tak něco, uvidíte ho dvakrát, ale řeknu vám v tom aspoň nějaký třeba názor. A jdeme na to. A první, co jsem si pořídila, historka nejdřív. Zašla jsem do Tety a objevila jsem kosmetiku Freedom. Koupila jsem si tuhle rtěnku za 50 korun, která vypadá hodně tmavě. Mám ji trošku na rtech, ale hodně jako rozťupkanou, protože jsem trpěla teď hodně na opary, takže jsem si ji dala jenom tak, abyste viděli, jak lehce může vypadat. Ale jinak je dost tmavá. Ne teda tak tmavá, jako vypadá, ale je to taková ta tmavší berry barva. A já jsem hrozně překvapená tím, jak ta rtěnka vlastně jako drží, jak je příjemná. Je trošičku voskovější, mě rty nevysušuje a hrozně ráda ji nosím, je příjemná. Má v sobě lesk, ale takovej saténovější. I když ono to vypadá, že v sobě má třpitky tady, tak potom na konci je to jenom takový jako lehký lesk a vypadá, když se hezky nanese, tak může vypadat i hodně přirozeně a zároveň i tak jako, jak říkám, berry, tak jako tmavě. Hodně záleží na tom, jak si nanesete, ale musím říct, že mě tenhle ten odstín velice mile překvapil a možná se ještě po nějakých rtěnkách Freedom podívám, protože za tu cenu to je fakt neskutečný. Já jsem na ní koukala na dekorativce, pak jsem si ty stíny zkusila naživo a pak jsem si ji prostě vzala. Za mě je nádherná. Jsou tam dva bronzery, jeden takový jako matnej a jeden lesklej. Pak hromada takových jako tvářenkových rozjasňovačů, spíš jsou to rozjasňovače. A většina z nich, třeba tyhle ty dva se na tváři dost podobně, ale já musím říct, že je to krásný, je to skvost mojí sbírky. Hodně to používám, užívám si to. Přijde mi to docela i luxusnější, nějaká jako péče nebo nějaká jako ta kosmetická záležitost. Prostě se mi to líbí a já vím, že vám taky jako to vidím, už teď vidím, jak říkáte. To je prostě dobrý. A je to i kvalitní. Musím říct, že je to srovnatelný pro mě se Sleekem třeba. Pak tam ještě jednu věc. Zavítala jsem do Rossmana. Koupila jsem si tam po poměrně dlouhém uvažování tyhle ty linky. Vypadají takhle a jsou od kosmetiky Flor Mar. Já doufám, že to říkám dobře. Flor Mar, asi jo. Jsou nádherný. Tohle je odstín Feel by the Moon. Možná se tam ještě vrátím, mají zelený a hnědý. A ty se mi taky líbily. Tohleto je jedna z nejkrásnějších barev ever za mě. A já si s nima dělám linku a musím říct, že oni jsou prostě fakt modrý. A dobře držejí. Krásně vypadají. Já občas dělám černou linku a jenom jakoby do vnitřních koutků a tak jako do půl oka dám tuhle tu modrou. Měla jsem to na plese, vypadalo to skvěle. Já nevím, já modrý řasenky a modrý linky prostě můžu. A za 200 podle mě jako skvělej produkt. Mám takový moje stálice. Jedna z nich je Affinimat, tenhle ten make-up, který já zbožňuju. Vždycky čekám, že bude v nějaký slevě. Je to 02 Light Porcelain. On je hodně tekutej, ale za prvý je hodně světlej a za druhý je takový tekutej, takže vytvoří takový za mě přirozený finish a matnej, takže potom už jenom můžu rozjasňovat pleť tam, kde chci. Většinou ten make-up nemusím ani pudrovat, ale za mě dělá nádhernou pleť a kryje na to, jak je tekutej, neuvěřitelně. Přesto pod oči potřebuju něco. Koupila jsem si Liquid Camouflage od Catrice. Voděodolný, dobře, 020 Light Beige. Já jsem si možná koupila nějaký trošku tmavší odstín, protože mám korektor od Astoru, takový ten s tím fialovým víčkem a ten mi přijde, že je prostě jako lepší zatím, no, světlejší určitě a že díky tomu líp projasňuje. Takhle můžete vidět. Dole je ten tekutý make-up a tady je ten korektor. Doufám, že to vidíte dobře. Dá se to krásně zapracovat v oboje a tak. Ten korektor zatím ho zkouším a líbí se mi, jak kryje, to jo. Ale myslím si, že jsem si vzala prostě jako teďko na teďko trošku blbou barvu a ten make-up, to je prostě, to je boží.
to je boží. A poslední, co tady mám z dekorativní kosmetiky, je moje velmi oblíbená řasinka. A je to Lash Sensational Lash Multiplying Mascara Intense Black od Maybelline New York. Maybelline. Jde o to, že tato řasinka má jako nějakou novou formuli, nějakou jako ještě tmavší. Mně hrozně vyhovuje ten kartáček a i jak ta řasinka je taková jako suší, vypadá takhle. Já miluju tuhletu řasinku, nejsem jediná, vydám ji skoro ve všech teď top za rok 2015, takže doporučuji se po ní podívat, protože tím, že ji miluju všichni, možná na tom něco bude. A přesouváme se k pečující kosmetice. Šla jsem do DMK s tím, že jsem potřebovala náplasti na opar, musela do školy a nechtěla jsem, aby to bylo jako vidět a tak, prostě chápem se. Ty jsem koupila. Podívám, jsem jednou šla pro něco a koupila jsem to, vypadají takhle a je to krutě drahý. Stojí asi 300. Je jich tam poměrně dost, to ne, že ne, a pomáhá to, to ne, že ne, ale za ty prachy, no prostě, jako to, tohleto mi dost jako srdce krvá celou tohle toho. Napište, jestli vám něco pomáhá, protože já mám herpesín, mám Vectavir, mastičky a musím říct, že tohle pomohlo teda líp, no. Kor, to můžu nosit ve škole, takže jako má to svoje plus, to určitě ano, ale je to fakt drahý. Pak jsem si koupila a měla jsem z toho hroznou radost. Tohle to velký balení těch velkých ubrousků od Ebelin. Já jsem hrozně ráda, že se začaly dělat větší, nevím vůbec, kolik to stálo popravdě, ale prostě je to velký balení, takže to tak rychle nedojde a mám z toho fakt jako... Tohle to mi prostě jednoduše udělalo DM-ko radost. Další věc, co hodně kupuju, teďkon jak držím Whole 30, nebo je vlastně Paleo, v DM-ku je tohle. Je to sušený maso. Není nějak extrémně slaný a výborný je, že bez lepku, bez glutamátu, bez konzervantu a bez barvy. A ještě ho mají v krutí podobě, já mám teda radši tuhletu hovězí, ale je skvělý. Je skvělý a moc se mi líbí, že není ani nějak jako extrémně dochucený, že prostě to chutná jako maso. Doporučuju. No a pak jsem si koupila dva sprcháče, tenhle, který mi se strašně dlouho vonil, ale tím, že jak mám hrozně moc sprcháčů, tak jsem uvažovala se ho koupit, nekoupit. Je to Bavá sprchový gel ze solí z mrtvého moře a citronovou trávu. Voní to strašně tak jako fresh a třeba když já ráno si dávám sprchu, tak tohle to mě vyloženě tak jako lehce jako nakopne. Zároveň to není nějaká jako extrémně citrusová vůně, jako taková ta záchodová, ale je to taková prostě příjemná, bych možná řekla jako koupelová vůně, jakože třeba z lázní a tak. Určitě doporučuju a je to i taková jako unisex vůně. A Balea prostě levný. Pak jsem si koupila tenhle ten Dermacol, všichni o něm mluví, takže ho potřebuju taky. Je to irská káva a voní to trošku jako kafe, ale voní to taky hodně jako karamel. Je to sladký a zase tohle to ráda používám, když si dávám večer vanu. A tak tohle to je takový jako sladoučký, musím říct, že skvělý, skvělý. No a pak, jelikož bylo, nebo spíš pořád je, a já s tím taky hodně bojuju, takový to chřipkový období, tak jsem si koupila tuhletu sůl od Knajpu, která je fakt silná. Silně voní po eukalyptu. Taková nakopávačka. Ale v té vaně se tak jako rozpustí a je to hodně příjemný, to ne, že ne, ale přijde mi, že tahle ta pěna, kterou mám v ruce od Balei, bylina koupil s eukalyptovým olejem, voní stejně a dělá to pěnu. Takže je tak jako plus minus, protože tohle stojí 50 korun a tohle stojí 150 korun, takže... Tohle to má své výhody, určitě je to sůl, je to příjemnější na tu pokožku, nevysušuje to mě pěny od Balei, většinou docela trochu vysušujou, ale nevím no, nevím, jestli to koupím příště, určitě to nepotřebuju, baví mě to hodně, ale nevím, jestli příště nekoupím zase tu pěnu. Jako jsem si taky koupila tuhletu Balea krémovou olejovou pletivou masku s olejem hroznových jader a cennými vitamíny, která je vhodná pro všechny typy pleti a je taková ta hydratační. Já ty hydratační masky používám teď v zimě docela ráda, mám pocit, že ta pleť je moc tak jako napopaná, taková jako spokojená. Čistících masek mám hodně a ve větším balení, ale tyhle to jako hydratační, protože používám vlastně jenom málo, třeba řekněme 3-4 měsíce v roce, tak si je kupuju ráda takhle separe. Tuhle tu jsem ještě neměla, těším se na ní. Poslední věc, taková věcička, já hrozně moc chci si zlepšit svoje nechty, které jsou strašné, tak si kupuju laky na nechty s tím, že se to zlepší. A tenhle ten je podle mě nádherný, taková béžovo-růžová barva. Je od Miss Sporty, ještě jsem ho na nechtech neměla. A má uschnout do minuty, což je podle mě super. A já mám laky od Miss Sporty, hrozně moc ráda.
cena, výkon, kvalita, prostě perfektní, takže tenhle ten se mi prostě líbil. Já doufám, že se vám video líbilo a mějte se krásně. Ahoj!